Tak Pšendo, prosím tě. Pšendo. Pojď sem. Prý pro nás máš něco připraveného. Tak nám to můžeš říct. Takže vznik v roce 1963. Původně se jmenoval Gargulka, přejmenoval je manažer Josef Smeták. První úspěšné album s názvem Želva vydali v roce 1968 a celkově vydali 61 desek. Děkuji moc. Super. To je nějak málo zatím.